Tady Radžníš, já vás srdečně zdravím, utušitele. Můj záměr je vlastně v příhodnou dobu každému znamení vytvořit takový hlubší vhled do čaker a podívat se, co se vlastně ve vás děje. S tím, že budu publikovat tušitele vždy v ten čas, kdy slunce vstupuje do příslušného znamení, tudíž dnes máme 19. ledna a slunce nám vstupuje v inekvání siderickém zvěrokruhu do kozoroha. Mám tady sibyliny kartičky, dále své vlastní karty. Uvidíme, co se nám tady vyjeví. Máme tady pár a máme tady kartu zdraví. Tam mi chodí, že někdy v období dubna, května. Květen nám představuje tato vládkyně a duben nám představuje tento vládce. Budete řešit něco na úrovni vztahů v rodině. Může to být i něco, co se týká právě toho zdraví. Tomu odpovídá také transit Urana, který půjde přes znamení z kopce. Takže je vidět, že pokud budeme chtít na něčem spolu teď pracovat, tak je to, jak se vyhnout nějakým záležitostem negativním v tomto směru. Dobře, tak to nám řekly karty. Já si tady vezmu ještě tarot pana Rohlíčka. Mrkneme, co ten nám chce dát do placu. Tak, je vidět, že v úrovni třetí čakry máme šestku kalichů. Šestka kalichů je rozloučení se s nějakými starými vzorci. To mi chodí, že vlastně během 5. ledna probíhá sluneční zatmění ve 12. domě, který představuje věci za oponou. A je to také vědomí toho, co lze opustit, něco z minulosti. Takže to je vidět, že vás vlastně posiluje a zároveň to oslabuje ty, kteří to v tom svém vědomí neměli, kteří tam nebyli přístupní nějaké změně, aby mohli přijít nějaké nové začátky. Máme blázna v korunní čakře. Intuice vás vede k tomu, abyste se od něčeho odpoutali. Přičemž ve 12. domě je jižní uzel Pluto a Saturn, kteří dávají tomu vašemu roku 2019 takový jakoby předpoklad pro to, abyste si zpracovali něco v oblasti spirituality, něčemu novému se třeba i naučili. A je to zase hodně o nevědomí, o těch obsazích v tom nevědomí. Takže já ten leden cítím jako hodně čistící. A úplně mě to tady jakoby se spojuje s tím, co jsem říkal v siderickém kompasu na měsíc únor, kde se vám vlastně kozorozy hodně čistily pijavičky. Nevím, jestli jste si toho všimli. A někdy v druhé polovině toho siderického kompasu ta voda, ve které byly úplně zhnědlá,
A já jsem si říkal, že to byl docela dost silný signál k tomu uvědomit si, co všechno se ve vašem životě čistí a že to pro některé z vás může být i hodně těžké jakoby na úrovni toho fyzického těla, přičemž v první čakře máme kartu smrti, což je vlastně proměna v oblasti financí, rodinných vztahů a chodí mi vůle žít, jo, že vlastně jste se nějakým způsobem také rozhodovali, jestli chcete dál žít a pokud ano, jakým způsobem. Vy tady máte poměrně dost radosti, ale mně přijde, že ta radost, která se nám potom tady odráží ještě v komunikační čakře, že ta radost může přehlušovat ty vaše vnitřní procesy, anebo se snažíte ty vnitřní procesy vlastně překrýt tou radostí vědomě, takže se tím nechcete zaobírat. A ty karty vás trošičku jako vyzývají k tomu, abyste se vlastně podívali, jo, na ty věci, abyste nadzvedli ten koberec. Takže možná to, co tady budeme dělat, je, že nadzvedneme ten koberec spolu. Přichodí mi, že vlastně během nadcházejících dnů, ještě se podívám, vlastně pozítří 21. ledna je tady měsíční zatmění a severní uzel, který je v sedmém domě vztahu, ukazuje na to, že i v průběhu toho minulého roku jste se hodně věcí učili ohledně vztahu a teď to bude zase kulminovat, takže můžete očekávat, že se nějaké věci budou projevovat, že dosáhnou své pomyslné špičky a chodí mi, že to potrvá vlastně až do dubna, kdy ten uzel se přesune do znamení plíženců. Ještě mi chodí tady vytáhnout, než začnu s kresbou, nějaký úkol. Úkol pro kozorohy. Máme tady kartu příroda především, západ slunce, je princip dole, což je přesně to, co říkám o tom opouštění nějakých starých vzorců, starých věcí, propouštění věcí do minulosti. Tak, dobře. Takže se díváme spolu pod koberec. Chodí mi tady, že tady je jako až moc lození do druhé poloviny vztahu, že jste až příliš chyceni v posuzování chování druhých lidí, jak to s vámi mají, jak moc nebo málo s vámi počítají. Že vám to dává zdánlivý klid, jo, když jste si vědomí toho, jak to teda mají. Ale nedá se na tom stavět. Že to paradoxně jakoby nedává pevnou půdu pod nohy. Ale že to jsou takové tekuté písky. Je tam cítit zmatek ohledně směřování, jako kam se vlastně vydat, kam tu svoji energii napnout.
Možná to trošičku souvisí s tím vaším duchovním vývojem. Chodí mi, že tam může být trošičku mýlka v tom, že ten duchovní vývoj by se měl stát součástí vašeho směřování. Ale chodí mi, že tomu tak není, že to má být spíš způsob, jak to svoje směřování najít. Je tam určitá agrese v té první čakře. Která se pak projevuje v zákazech, které stanovují druhým lidem, jako co si smí nebo nesmí dovolit, namísto toho, abych si určité věci prodýchal a v klidu je sdělil, že tady je taková energie přes tohle vlak, která nejede. Jo, jasně vydělaná hranice, jasně namalovaná čára, kterou ten druhý člověk ale jako vůbec nevnímá a je mu v podstatě jedno. Přičemž ta nutnost té hranice vzniká z toho důvodu, že pořád nevědomě počítáte s podporou těch druhých lidí nebo s tím, že s vámi nějakým způsobem počítají. Tím, jako kdybyste jim dávali nad sebou sílu nebo moc a pak máte tendenci vystavět tu hranici. Jo, když se vám přestane líbit, jak se ten člověk chová, co dělá, jakou jde cestou. Ale nemuseli byste to dělat, pokud byste vnitřně netoužili vědět, že ten člověk s vámi nějakým způsobem počítá. Tady to už jako jste zažili. Tahne mi to tady sem 5 let nazpátek, kde jste měli nějakou takovou zkušenost. A je tam takový pocit s tím spojený, že mi dlouho trvalo, než jsem z té jámy, kterou jsem si vykopal, vylezl. Ale pořád tam je přesvědčení, že tu jámu jsem vykopal jenom kvůli tomu druhému. Vezmeme si kartu Grožanského mystéria. Luna. Ten, kdo se narodil roku 1955, tak pro něj tady ty informace budou obzvlášť důležité. Podíváme se do skript, co se říká k lunu. Kde se necítíš dobře? Jak se ke všemu postavit? Co bude další krok? Záležitosti, které se týkají druhých lidí. Vědomá mluva, tvoření reality, nákresy, plány a rozpočty. To jsou klíčová slova.
Luno léčí nitky příběhu, vlivu, nemoci. Celkový obraz nového života se postupně tvoří. Takže to, co k čemu ta agresivní energie tady je, abyste vytvořili ten nový život. Aby se neopakovaly chyby z minulosti, je důležité počítat a zasednout na to, co tě trápí, jako kvize, kterou je třeba ukotvit ve hmotě, reálnými rozpočty, reálnými plány. Vše ostatní by byla chiméra, za kterou se sice můžeš hnát, ale nemusíš ji vůbec dohonit. A máte vyhledávat osoby, které vám pomohou vnést do chaosu řád, pomůžou vám stanovit strukturu a formulovat nějaké věci. A určité věci je třeba také hodit na papír. Zvláštností symbolu Luno je, že vyvolává obrovský vztek, výbuchy, hněvu. Až téměř, že člověk z toho kolabuje. A musím říct Kozorozi, že než jsem zasedl k tomuhle videu, tak jsem ho spouštěl asi 3x nebo 4x, protože ten vztek mě tady popadal. A říkal jsem si, co to je za energii. Že mě to bránilo úplně jako sednout a začít se na ty věci s vámi dívat. Že ta energie toho vzteku tady je jako přítomná a je asi zřejmě potřebné ten vztek jako nechat proběhnout. Že asi těžko ho jako potlačíte. Že se bude potom projevovat skrz tyhle ty věci, o kterých jsem hovořil, a skrz nějaké obviňování. No, podíváme se dál. Ještě. To nemám dělat, dobře. Není potřeba ty informace. No, tady je taková trošku uražená energie, ale já přece vím, co mě baví. Přičemž teď my víme, že to není ale o tom, co vás baví, ale to, co vás v uvozovkách živí. Jo, že tady ta první čakra, která se tady vlastně exponovala, tak je o tom vlastním směřování, kam jdu, čeho chci dosáhnout. A má to být podloženo těmi reálnými rozpočty, proto první čakra, protože ta se vztahuje k penězům. Že nejde o to, jestli víte nebo nevíte, co vás baví. Jde o to, jestli to, co vás baví, vás může živit. A jestli to, co vás může živit, jestli to máte propočítaný, jestli to máte jako podnikatelský plán, ku příkladu. Ještě mi chodí se podívat karmicky ke zdraví. Onemocnění žil. Dáseň, hltan, jícen. To jsou krajiny těla, které může ovlivňovat tento karmický uzel a které můžete také zdravotně řešit. Obrovský vztek na minulost, na to, co se stalo v minulosti. Chybí tady odpuštění. No a když se vrátím k tomu, co je potřeba, tak vlastně je potřeba vědomě něco opustit a odpustit z té minulosti. Ale tady je stále jako přivživovaný vztek k tomu. Že
že jako se nejdřív k tomu v myšlence vrátíte, najednou se to tam sepne a najednou se to takhle rozehraje ten vztek obrovský. Jako celkově mi tam chodí málo jako vděčnosti. Podíváme se dál. Ještě se mi to neskládá, ten celkový obraz. Dopsala mi tuška, tak malý moment, já si vezmu jinou. Tak, už jsem zpátky. Když si to tady maluju, tak mě chodí, že tu je jakože snaha si věci procítit, ale zvláštně jak, tak, jak se díváme dál do toho života, jo? Za měsíc, za dva, za rok, za pět, tak ta schopnost nacítit se je menší a menší. Je to čistě jenom z toho důvodu, že tu chybí ten jako vize. A tadyhle cítím jako nějaký obrovský zákaz se do té vize dívat. Máme tady karmický úzel očista. To je jako docela síla, protože očista má tendenci, a už jsme zase u té očisty, jo? A má tendenci čistit celý energetický systém. Od blokací, od astrálních bytostí, od negativních vlivů, od rodinných zátěží. Požádej si, čím máš začít, a pak to udělej. Tento karmický uzel nás vybízí k převzetí zodpovědnosti za naše prožívání světa a co do něj vnášíme. Pros tento symbol o pomoc na všech úrovních. Dětinskost a vazkost mi chodí jako druhý obranný mechanismus. No ale já nevím, co mám dělat, když já nevím, jak na to. Jako takový, jakože mě to musí někdo povědět, jak to mám dělat. Že jako je tam vzdání se té odpovědnosti za to vytvořit ten plán.
že tenhle ten zákaz je spojený s karmickým uzlem očista a nejde teď o to, abyste s tím teď něco dělali, jo, s tím, s tou blokací, jde spíš o to, abyste se vědomě naladili na světelnou sprchu, když to takhle řeknu, nebo abyste udělali nějaký obecný krok k tomu pročištění vašeho energetického systému. Ať to je, že si dáte detoxikační koupel, nebo že pojedete do lázní. Nějakým způsobem se máte postarat o očistu svého těla. Možná, že už jenom to, že tady spolu sedíme, nějaké věci čistí. To pravděpodobně cítíte vy sami nejvíc. Tady spoustu vnitřních hlasů, které vám napovídají, co máte dělat, ale nejste to vy. Takže skutečně, jak jsem hovořil o té očistě, jako o symbolu, který odvádí astrální bytosti, tak možná je na čase odvést z vaší přítomnosti, mi chodí říct, všechno, co tam nepatří. Tanzanit, porcelanit okáč, tyrkys, to jsou kameny, které vám můžou pomoci. Jenom očišťuju, co je možné očistit. Neřeším, komu to náleží. Řeším jenom úmluvy, které tam mohou být, takže si jenom procházím to, co je možné jako odvést. ...557 bytostí bylo odvedených. Takže hluboký nádech a výdech. Plosky nohou, spojte se zemí. A teď hluboký nádech a představte si, že do vašeho energetického systému skrze korunní čakru proniká taková obrovská štětka na nádobí ve zlaté barvě a pokaždé, když pronikne do vašeho čakrového systému z hůry, tak vždycky se rozzáří, rozjiskří a čistí. Jo, já potřebuju teď takových 5-6 hlubokých nádechů a výdechů, 5-6 takovýchhle čištění, jo, abyste to tam úplně vnitřně viděli.
naposled. A nechte těmi chodidly teď odtékat všechno do matky země, co je nepotřebné, co se odlouplo. Už to samovolně to odtéká. Jenom se tomu otevřete, ať to může všechno odtéct pryč. Ještě cítím, že to odchází. Tomu trošičku pomáhám, posílám tam energii reiki. Teď si žádám o zelené světlo grožňanského mystéria. Nalaďte se na svoje srdce a jenom ho zkuste přijmout. Pokud ho přijmete, začne se rodit z nitra. Pomalinku začne vyzařovat kolem vašeho srdce jemné zelené světlo. 3, 2, 1. Teď. Jo. Cítím, jak se to tady krásně plní. Zelené světlo je vlastně pro vás ochrana před tím, abyste si na sebe něco stáhli. Aha. Jo. Ochrana. Všechny kozorohy, kteří sledují toto video. Výborně. Chodím, že tady bylo teď postaraný o to, abyste měli nahoru teď čistý spojení. Že se vám vlastně pročistil ten energetický kanál. A chodím, že se vlastně tímhle s tím teď pořešilo to, co jsme tady teď vlastně v té kresbě viděli. Že ty blokace, které jsou tu vymalované, jsou už vlastně na ústupu. Tak jo. První čakra, osmička holí. Rychle se ty věci daly do procesu. Spravedlnost jako karmické vyrovnání na místo oné radosti, která to zakrývala. Dobrý. A volby, které teď už můžete dělat z jiného levelu. Císařovna v komunikační čakře. Tam mi říká něco o tom, že tam teď může proudit tvořivost. Že to, co vám přijde, můžete teď už dát vlastně do procesu bez nějakého odkládání. V třetí čakře oproti vlastně šestce kalichů, tu máme osmičku kalichů, která je, že už se díváte dopředu, že už jste poděkovali za to, co bylo. V srdci tady máte páže holí, které je o zprávách,
poselstvích, které to srdce dokáže cítit, vnímat. Intuice, máte dvojku mečů, tady už věci víte, není je dále potřeba zkoumat. A v korunní čakře máte to rozhodnutí o tom svém dalším směřování. Že já tam cítím, že jste si tam přebrali část té odpovědnosti, kterou jste dávali pryč. A ještě mi tady chodí k vám vytáhnout tři kroky. Žehnej lidem na cestu. Loučíš se, protože víš, že je čas jít dál. A jsi láska. Já to vezmu odzadu. U toho jsi láska cítím, že se tady proměnila kvalita. Že ten vztek jsme teď transmutovali vlastně v lásku. No, že tam teď je nějaké vnitřní přijetí. Loučíš se, protože víš, že je čas jít dál. To je to, že jste se tady poklonili té minulosti a teď už směřujete do budoucna. Žehnej lidem na cestu je, že už ty druhé můžete vlastně propustit, že je tam nemusíte mít jako pojistku a nemusíte mít na ně vztek, že jdou svou vlastní cestou, naopak vy jim ještě požehnáte. Ať se ti daří na tvojí cestě. Jsem rád za to, že naše cesta trvala takovou dobu. Budu si ji tady v srdci držet jako takový poklad. I já se vydám svou cestou. No. A z andělů vězného Avalonu si vytáhnu jednu kartu. Já nám to shrne. Gehaniel, uvolňovač emocí. Jak to krásně sedí, vidíte. Uvědom si pouto s ostatními. Jsi tvůrce. Nenasytnost a lakota ti zabraňuje žít. To je to, co jsme tady teď uvolňovali. Chce to odvahu. Potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby. Miluj sám sebe. Miluj víc i své stíny. Miluj i tu svou agresi, miluj všechno to, jak to máš. Nikdo není dokonalý, ale i přesto jsi perfektní, takový, jaký jsi. Gehaniel, ten toho najdete i na Redbubble, jako třeba šátek nebo v podobě jiného druhu oblečení, pokud cítíte rezonanci s ním, tak odkaz na Redbubble nalezete v popisku videa. A můžete si ho třeba pro sebe pořídit, protože ho cítím pro ten rok 2019 jako hodně léčivý pro vás. Tak jo, já doufám, že ta společná chvíle byla pro vás požehnání. Pro mě to byla překvapivá půl hodinka s vámi, nebo jak dlouho spolu povídáme. No a já vám budu přát, ať se vám daří. A obývám vás na dálku. Pa, pa.